koktejl. Champagne Ray Josefa Lemba a Alex Mikšovic vás vítají u poslechu magazínu Koktejl. Co vám v jeho 10. vydání na portálu Edbars namícháme? Začíná letní sezóna a s ní bouřlivá poptávka po barmanech, koktejlech a gastronomických zážitcích. Ladislav Špaček prezentuje svůj pohled na kompetentního barmana a Martin Tomášek na nekompetentního hosta. Nadcházejí oslavy 500 let prostějovské palírny u Zeleného stromu a na září se chystá pozoruhodná událost ve spolupráci s Charlesem Schumannem. Barmanský kalendář relaci uzavře. Je začátek července, začíná stěhování národů a s ním se rozšiřuje počet těch, kteří sledují mimo jiné i úroveň našich barů a samozřejmě jejich barmanů. Na co se zpravidla zaměřuje Ladislav Špaček, znalec etikety? Především jeho gesta, manipulační techniky a jeho outfit, oblečení, výraz obličeje. Víte, to je to, co vás buď přivítá, anebo odradí. Jestliže tam stojí podmračený chlapík, nedbale oblečený, tak v tu chvíli přestává mi motivaci si dát u něj drink. Ale když vidím perfektně oblečeného mladého muže s úsměvem, bezvadně střižený, učesaný a teď rozehraje tu svoji ekvilibristiku s těmi nejrůznějšími ingrediencemi, tak to je radost. A já sedím u toho barového pultu, ne kvůli tomu, že si tam dávám ten drink, ten si můžu dát taky kdekoliv jinde mimochodem, nebo si ho můžu namíchat doma třeba. Ale já tam sedím kvůli tomu barmanovi, který mě uspořádá úžasný show, úžasné divadlo, na které potom dlouho vzpomínám. To je tedy obraz kompetentního barmana. Obraz nekompetentního hosta vykresluje Martin Tomášek z baru Parlour. Požadavek hosta už není žádnej. Host chce být vtažen do zážitku, ať už bude jakýkoliv, ale požadavky na to, co vy musíte umět jako barman, jsou v podstatě totálně zanedbatelný. Na to už vůbec nezáleží. Mě zajímá, jestli se toho někdo všim, ale je úplně jedno, jestli to umíte nebo neumíte. Pak, když u toho vypadáte dobře a vypadá to, že to, co děláte, děláte značením, tak oni budou úplně skvělí. A když jim nějakým úžasným způsobem prodáte skleničku vody, tak oni budou taky úplně nadšení. A nemusíte vědět a umět vůbec nic. A já to velice. A tady tu věc, já zkouším s lidma, s kterýma tady pracuju. Já jsem nikoho nenutil, aby se naučil cokoliv. A není to potřeba. Nikdo se na to neptá. Host se dozví to, co chce vědět, pakliže se na to zeptá. Ale většinou říkám lidem, objednávej si mochito, my tady samozřejmě mochito nedělám, a jen přinesu drink, postavím před ně a řeknu, toto je sen o mochitu. A všichni jsou úplně spokojení, nikdo se vás na nic neptá a zážitek je doma. Prostějovská palírna u Zeleného stromu si letos připomíná 500 let od svého vzniku. Připomeňme, že v ní v současnosti vzniká i stará myslivecká na českém území od roku 1847, tedy druhá nejdéle vyráběná lihovina. Což je samozřejmě důvod k oslavě. Především v Prostějově, vysvětluje Boris Reidl. 4. července roku 1518 podepsal významný list Wilhelm z Perštejna, který udělil měšťanům právo várečné a tedy i majiteli domu u Zeleného stromu, což je v současné době naše firma, která mimochodem je nejstarší palírnou v Evropě, tak tento den oslavíme se zaměstnanci přesně 4. července v místech, kde palírna u Zeleného stromu sídlí a v současné době vyrábí. A po slavnostním přípitku... Čím si připijete? Připijeme si velmi tradiční specialitou. Je to starorežná Prostějov, která zraje 28 let a můžu vám říct, že je málo příležitostí, kdy všichni to lahodnou v lihovinu ochutnáme. Před několika dny se prodral do mého počítače mail od barového historika Tomáše Mozra. Cituji. Loňská německá premiéra filmového dokumentu Schumanns Bargespräche inspirovala skupinu českých odborníků k uskutečnění české varianty. O jejímž datu se jedná.
Ve hře jsou sobota 15., neděle 16. a úterý 18. září. Film by měl uvést přímo Charles Schumann. Program má být rozšířen o dva semináře a mnohé další položky. Cílem prvního semináře na téma historie koktejlové kultury a neb jak povstal bar je seznámit návštěvníky s dějinami koktejlu s propojením do české barové historie. Druhý seminář se má zabývat tématem moderní podoby koktejlu, dostupných technologií a toliko inspirace či spojení koktejlu s pokrmy. Slibná akce vzniká ve spolupráci s kinem Dlabačov a ambasadorem Johnny Walker Michalem Marešovským. Vzhledem k tomu, že sál má kapacitu pouze 370 míst, lze předpokládat, že o vstupenky bude zájem. Konec citátu. A pouze dodám, sledujte dál čekačku a udělejte si předběžně poznámku ve svém kalendáři. A my zalistujeme jen krátce v našem barmanském kalendáři. 6. července 1805 se v Karlovarském domě u Tří skřivanů ubytoval anglický lékař dr. Frobrick. Při odjezdu věnoval místnímu měšťanovi Josefu Becherovi recept na žaludeční likér, který je dnes znám jako Becherovka originál. Téhož dne roku 1908 švýcarští občané svým hlasováním vyvolali 32. článek ústavy. Podle něhož, cituji, výroba, dovoz, doprava, prodej a přechovávání za účelem prodeje likéru jménem absint jsou zakázány na celém území švýcarského společenství. Konec citátu. 7. července 1924 vypršela lhůta, kdy každý hostinský, kavárník, výčepník a vinárník v Československu musel tohoto dne vykonat revizi svých zásob a zjistiti, který koňak a které šampaňské v jeho zásobách není původu francouzského. Na lahvích s takovými nápoji musel etikety zalepit, neboť jako koňak a jako šampaňské smělo se nadále označovat jen zboží původu francouzského. Téhož dne roku 1934 zvítězil šéfbarman pařížského hotelu Georges Saint Rudolf Slavík v soutěži předních evropských barmenů pořádané United States Lines na lodi Leviathan. Jeho stejnojmenný drink obsahoval po 2 centilitrech pomerančového džusu a červeného vermutu, 4 centilitry koňaku, jakož i 2 střiky Grand Marnier. 10. července 1970 začala produkce značky Bohemia Sec Demisec sektu horních 10 milionů. 13. července 1907 napsal americký časopis Harper's Weekly, cituji. Rostoucí spotřeba absintu v Americe, této zelené kletby z Francie, přivábila pozornost ministerstva zemědělství, načež bylo nařízeno vyšetřování, do jaké míry je tento nápoj vyráběn v naší zemi. A to je konec 10. relace magazínu Cocktail. Naslyšenou příště a nějak to bezemne, do té doby vydržte.